Jmenuji se Jan Farský, pocházím ze Semil a v Semilech jsem se stal v roce 2006 starostou. Byl jsem starostou 8 let a v roce 2010 jsem se ještě k tomu stal poslancem, takže poslaneckou kancelář mám v Semilech, ale zároveň dojíždím do Prahy, do poslanecké sněmovny. Poslancem jsem od roku 2010, takže je to 6. rok. Dostal jsem se takovým zvláštním způsobem až omylem. Tehdy jsem se stal skokanem, když jsem byl poslední napsaný na kandidátce a sice jsem kampaň proležel v nemocnici se zlámanýma nohama po úrazu na lyžích, ale i s tím vozíkem mě poslali lidi do poslanecké sněmovny a tak jsem se v roce 2010 stal poslancem. Obě práce ale jsou pro mě smysluplné v tom, že člověk může měnit společnost k lepšímu. A to je to, co mě drželo u starostování, kde člověk měnil nejen společnost, ale přímo i fyzicky to město k lepšímu. A v té poslanecké sněmovně se snažím měnit veřejnou správu k maximální otevřenosti a tím pádem ji nutit k tomu být kvalitnější a lepší. Základní heslo skautu je, že máme se snažit své okolí předat v lepším stavu, než v kterém jsme ho přijali. A to bylo moje motivace pro to, když jsem se stal starostou, že musím se po těch 8 letech dokázat ohlídnout a říct si, že to stálo za to a že to mělo smysl a že to město je na tom o kus lépe, než bylo. A stejnou motivaci mám v poslanecké sněmovně. Dokud vidím smysluplnou práci, kterou tam můžu odvést, tak tam také dokážu být a trávit tam čas a věnovat energii. Tak mění se to s časem a věkem. Jako první je určitě rodina. Čekáme na prosinec další dítě, další přírůstek do rodiny, tak na to se moc těším a je to pro mě hrozně důležitý, protože to je bez debat a bez otázek absolutně smysluplná část dne. Pak jsem od roku 90 ve skautu semilském a poslední 3 roky i vedu v Semilech skauty, skautské středisko, tak to je věc, která mě také vytěžuje a dává smysl plnou část života. No, tuhle věc jsme zpřístupnili za mého starostování, protože nám v Semilech z mého pohledu chybělo místo pro rozhled a nadhled. A jsem moc rád vodím všechny návštěvy, protože odsud to město jde představit jako ve stavebním vývoji od nejstaršího náměstí, od nejstaršího Koštofranku přes radnici z roku 1873 přes náměstí a proslavenou semilskou mozaiku a kino je odsud vidět, školy jsou odsud vidět, základní části bydlení, sportovní zóna, ostrov, všechny ty jako důležité místa pro Semily jsou odsud z nadhledu vidět a myslím, že ten nadhled jako je cenný nejen pro návštěvníky, ale i pro místní, takže to v dobách městských slavností necháváme přístupné bez regulace, bez vstupného, právě aby žádná překážka jim nebránila v tom získat si nad Semilama nadhled.